Dobré odpoledne, milí diváci, je neděle 24. dubna. My jsme po dlouhé době s kamerou Mohelnické televize zavítali do Moravičan. Konají se tady tradiční moravičanské hody. V Moravičanech se každoročně pořádají tradiční moravičanské hody, co jste si pro návštěvníky připravili letos. Tak letos jsme začali již tradiční sobotní mši svatou, která byla pro mládež, byla to mládežnická mše, zpívali, vystupovali naši mladí z naší farnosti. Potom teda velká slavnost bývá vždycky v neděli ráno, kdy bývá mše za místní občany, za rodáky, za všechny lidi, kteří tady působili, byli. Hrála nám a zpívala do toho nám pěvecký sbor Bernardiny z Břidličné. No a po tady tímhle vystoupení v Kořímsko-katolické farnosti v kostele našeho patrona svatého Jiří jsme se přesunuli zde na 2 hodiny za Sokolovnu, kde program pokračuje a jsou tady vlastně kapely a programem byly vlastně i mažoretky základní umělecké školy Mohelnice, potom místní děti z naší místní základní školy. Součástí moravičanských hodů bylo sokolské vystoupení moravičanských a mohelnických sokolek se skladbou Pro radost. Můžete nám tuto sestavu, toto seskupení nějak představit? Určitě. Tahle skladba se cvičovala pro Sokolské Brno, které proběhlo v loňském roce v Brně, jak už bylo zmiňováno, a se cvičovaly to vlastně všechny sokolky z celé republiky, kdo chtěl. A tady to byla ukázka vlastně jenom té části za nás, za ty 2 celky z Mohelnice a z Moravičan. V Mohelnici vede sokolky Zdenka Karpcová. Kdo je v Moravičanech? Kdo vede sokolky v Moravičanech? Paní Mila Sedláčková a tímto jí moc děkujeme, že nacvičuje pořád a že se věnuje ženám. Kolik máte žen v oddílu? Tady v tom oddíle je žen 16, cvičilo 16 tuhle skladbu, dneska bohužel pro nějaké rodinné důvody jich bylo jenom 12 a jinak tu máme jiné oddíly a celkem nevím, kolik je žen v moravičanském sokole. Které kapely na moravičanských hodech dnes zahrají? Vybrali jsme tak z každého, jak se říká, z různého žánru, takže za bluegrass je tady kapela Goodwill z Ostravy, která přijela zahrát svou kvalitní muziku, kterou také reprezentuje po Americe, jezdí do Holandska hrát a takovým zajímavým bonbonkem je kapela Střemkoš, která vlastně vznikla na základě kapely, která vystupovala s Lenou Machálkovou kdysi, tak dneska pokračuje a dneska budou hrát právě v Moravičanech. A poslední kapela je naše domácí, kapela AM Úlet, která bude dneska zase něco navíc mít. Budou mít sebou sboristky Adam Sisters, takže bude to zase něco jiného. Takže určitě se na co těšit. Do stánku se zapojila mateřská škola místní, naši moravičanská, občané, kteří něco rukodělný ho vyrábí, nebo prostě mají nějakou svou třeba i živnost, podnikají. Máme tady vlastně háčkované čepice, korálky navlékané na ušnice, kamínky zdobeny, takže já si myslím, že ten program jsme měli takhle připravený. Samozřejmě nějaké dobroty, nějaké maso, zuděrny, pití, že jako... Co jste si připravili pro návštěvníky moravičanských hodů? No, my jsme si připravili klobásu z udírny a uzenou krkovici. Jde vše na odbyt? No tak vzhledem k tomu, že dneska je počasí takový úplně ne, úplně ideální, ale je to dobrý. Sedmého května nás tady v Moravičanech čeká další akce. Můžete nám ji v krátkosti přiblížit, na co se můžeme těšit? Je to 45. ročník Memorial Rambrož AF Kruše. Je to cyklisticko-turistická akce, kde máme připravené trasy Litovarským Pomoravím, chráněnou krajinou oblastí. Pro cyklisty je to 20, 40 a 60 kilometrů, pro turisty 7, 15, 20 a 35. A máme i trasu pro tělesně a zdravotně postižené a pro kočárky 6 kilometrů tady kolem Moravičan. Jakou tradici má tato akce v Moravičanech?
Je to každý rok, je to každá první sobota v květnu, takže každý rok to vychází jinak a tradice je na to taková, že k nám začali jezdit i lidé z celé republiky, ze vzdálených míst a loni tu bylo až 800 turistů. Od kolika hodin se mohou turisté a cyklisté hlásit tady v Moravičanech 7. května? Takže start je od 7 do 11 hodin v Sokolovně Moravičanech a cíl je samozřejmě zase tady. Čeká na ně bohaté občerstvení a dostanou upomínkové modely v cíli a vlastně můžou se tady posedět, pobavit se. Dobré jídlo a pití, skvělá hudba a výborná atmosféra, takové byly tradiční moravičanské hody. A my už slyšíme na 7. května na zmíněný pochod. Šimon Švub, Mohelnická televize, Moravičany.